Prima News. Dlouhé jednání na magistrátu. Zastupitelé hlavního města Prahy strávili v sále přes 20 hodin. Kvůli rezignaci obviněného náměstka Petra Hlubučka a kauze kolem hospodaření dopravního podniku se jednání protáhlo přes celou noc. Opozice, a to nejenom z magistrátu, ale i ze sněmovny, volá po rezignaci šéfa hnutí a ministra vnitra Víta Rakušana a také primátora hlavního města Prahy Zdeňka Hřiba. Lokální škraloup nebo velký průšvih? Opozice má jasno. Rezignace Hlubučka na post náměstka primátora a stranické funkce nestačí a měly by se podniknout velmi tvrdší kroky. A minimálně premiér by měl zvážit to, že nepovede pan Rakušan rezort ministerstva vnitra. Navíc spekuluje o propojení do nejvyšších pater politiky. Já si prostě myslím, že není dobře, aby šéf tohoto hnutí byl ministrem vnitra. Nerozumím té souvislosti, proč by měl odstupovat Vít Rakušan, který nic neprovedl. To je věc samosprávy, tedy města Prahy. A nemá to nic společného s ministrem vnitra a sněmovnou. Od začátku voleb jde už o šestou kauzu STANu a podle opozice největší politickou za posledních 30 let. Opakovaně se po volbách děje, že je vyšetřován nějaký politik STAN a zároveň předseda STANu je ministr vnitra. I hned po nástupu Víta Rakušana na funkci ministra vnitra odchází policejní prezident, kauz, které tam byly s financováním STANu před volební kampani a další skandály. Senátor Zdeněk Hraba by jednotlivé případy rozlišoval. Pořád bych odlišoval věci Jana Farského, Věslava Michalíka, Stanislava Polčáka, Petra Gazdíka ve věci nepřiznání, tedy podílu v té firmě toho minoritního, několika málo tisícového. To všechno byly kauzy, řekněme, které nebyly kriminální, tohle je úplně něco jiného. Podle politologa Jana Kubáčka to prohnutí STAN může znamenat velký reputační problém, hlavně v podzimních komunálních volbách. Toto je opravdu zásadní problém a ještě o to bolestnější problém, protože se odehrává v Praze. V Praze, kde Pražané jsou obecně citlivější na celostátní politiku. V souvislosti s rezignací Hlubučka na veškeré funkce teď opoziční zastupitelé volají potom, aby odstoupil i primátor Hřib a jeho náměstek Scheinherr. Mě opravdu mrzí, že pan primátor nevidí tu politickou odpovědnost a že dělá my Piráti, my nic, my jsme nehlasovali, my jsme u toho nebyli, to není naše kompetence. Ale to takhle pro Boha nejde. On je hlava tady všeho a jak se říká, hlava ryba smrdí od hlavy. Takže tady je něco celé špatně. Pan primátor celou dobu strká hlavu do písku. Primátor Zdeněk Hřib ale tlak na odstoupení nevnímá. Já, abych pravdu řekl, jsem si moc jako nátlaku vlastně nevšiml. Oni tam plácli nějaký návrh na zastupitelstvu a potom tedy uraženě odešli. Tahle kauza se nijak nedotýká členů Pirátské strany. Hnutí ANO kvůli další kauze starostů svolá mimořádnou schůzi sněmovny. Hlasování o nedůvěře vládě ale vyvolat nechce. Kristýna Malá, Jakub Břicha, CNN, Prima News.